Ježíš, to je kalamita jak na Sibiři. 3 cm sněhu a u muzea 4, to je strašný. Ach jo. Čau. A co, mimozemštění, ne, co, prostě, jo, to seš ty? Podívej, co jsem našel, karton, ňam, dáme se ho večeři. Tak jo. Ňam, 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 karton, ňam, to si dám, formát, chovej, ňam, ty vole, ona je v tom bábovka, no do prdele. Tak jí posolím. Co to? Rychle, co to je? Co si mám dělat? Už jde, slyším ho. Schoj to. Je, čau, tak co už to máš vybavený? Sedni. Proč, co ty tajíš 2 gramy, nebo co? Ne. Hej, fakt, kamo, co máš za zádama? Ne, běž, no tam si sedni. Okej, no, tak já se já sednu, opráším židličku. Tak. A plesko do té bábovky a máš po ní. Ježíši, to je imbecil, co teď jako budeme jíst k večeři? Ach jo, Ježíši, já se udřu, Je, ona tam byla, bábovka, to jsem nechtěl, já ji neviděl. Dobře, abych nebyl teda takový hajzl, tak tady máš kuchařku a budeme vařit podle ní, jo, česnečku. Hej. Hele, tak, podívej, tady máš ingredience a pro ně skočíš do špajzu, jo? Jasně, stejně k tomu nerozumím. Ještě vědět, co a kde je špaj. Idiot. I špaj jsem našel tak aspoň lednička. Jehli, vajíčka milí Velikonoc a potom jsou jiné podstatné věci. Šmajs. Čorka biznis. No. I co to je? Já nevím, našel jsem to za skříní. Jo, dobře. Já radši vezmu tohle, tímto. Ježíš, podívej se, ono se to hejbe se to. Jak to dlouho bylo za tou skříní, pro boha? Fuck. To už asi nesložíme. Jak je má kostí dolů. Tvůj problém. Pojď Tak ten dá pojít do sklepa, to nás to určitě nenajde. OK. Hele, já bych to udělal spíš tak, že postavíme barikádu a nějakou mísu, do který naspem tu blemcanici. Vem to. Dobře, tak já se tady schovám do pytle, nebo radši do kotlíku. Tam se určitě vejdu, jo. Ježišmarja, to je debil, Krista boha. Tak ne. Aha, tak konečně jsme po dlouhým hledání našli něco, do čeho to konečně dáme. Ale kam to dáme? Tohle je prosím pěkně pračka. Dej to do ní. Tak jo. No. Prosím tě, nech to na profíkovi, jo? Co je to fík? Ježišmarja. A můžu ti to narvat do zadku? Teď ne. Co s tím? Už mě to sere, hodím to do píče. Tohle ta pračka je těžká. To kolik to měří? 2,80 m, ne, 4,40 m a půl. Nějaký divný. Zavřeme to, tak. To je divný, ještě před chvílí to bylo zavřený. Nesnáším fyziku. Tak jo, přinesl jsem svoji ledničku, v ní to upečem. Tak tady, pane, dejte to sem. Dej to sem. Tak jo, počkej. Já to tam trávám, jo? Tak jasný, ne? Tyvo, on tam nejde. Ach jo, on to tam musíš... Jste debil. Počkej, já tam narvu. Co to? No co? Čau. Jste debil, on mi rozbil ledničku, kam já teď budu dávat boty. Co s tím? Že by... Mám nápad. A jaký? Čau.